tohle jestli je syrový nebo perfekt. Tak to je syrový, to se na mě nezlo, vole. Tohle je normálně syrový, hoši, a to se klidně říkejte, že tohle je médium, tohle je natvrdo syrový, tohle není růžový nic, tohle je prostě, vole, to běhá, to normálně bučí ještě, rozumíš, s prominutím. To ne, to je moc málo, nebo jako moc, je to prostě moc syrový.